jsou jako ty modely, které tam představují? Každý ten střih je vlastně něco, co vy převádíte z 3D do 2D a pak následně do 3D. A to je nějaký univerzální systém, který se dá... Tak na ten základní střihánky, jo, víceméně, jo, tady ten jako evropský, který je jako každý ten autor nebo každá ta knížka, tam má třeba trošinku jakoby nějaký změny, ale víceméně je to univerzální. Jinak to v Asii, třeba to, co jsem vám teďka ukazovala, tak tady to tomu na Kamiši, oni mají v Asii hodně jiný míry, nic tady mám dokonce rozpočítaný. Oni všechny výpočty, které v těch střihách mají, tak odvozují od vodohrudníků. Tak vždycky jako se vychází nějakých linie jako krční linie, pak je ramenní linie, pak je lopatková linie, hrudní linie, pasová linie, loketní linie, jo, linie boku, všechno to tady je takhle zakreslený vlastně, nebo rovina. Potom je sidová rovina, rozkroková rovina, kolenní rovina a dolní krajová rovina. Ideálně je právě stav, aby to bylo jako nejpřirozenější pro tu modelku, jako k ní bokem, jako z toho boku, když to tak jako všechno změříš. To je zvláštní, ještě jsem se dověděla asi, alebo to, co bylo možná. Tak no, úplně, jo, přesně. Já chci vidět. Já se v tom ještě těž nevyznám. Ale možná postupně. Tak teďka. Hrudník. Hrudník asi to lepší, když ti máš takhle zase. Rozpažit. Jak? Jenom tak. To jsou srandy. Tak a pas je takový ten prostě blok, no ideálně, když si řekneš štípni si, kde máš pas, té modelace, jo, a ona ti ukáže a v tom místě to měříš. No, ono je... Že většinou... To je jako, že to je jak jsou rebry, alebo pod rebrem? Pod rebrem, přesně ten bod, takový ten neužší bod. Prostě nejvyšší, no tak to máš někde. Tak to si většinou štípne ta modelka, že vidí, že ty to většinou, že ten, kdo jí měří, to osahá, jako neořádne tak dobře. Panska, to jsem šila. Vestu jsem šila. Jo, šila? Jo, ale je tak vysoké. Na panskou vestu tady mám i střih, tak to můžeme klidně rozrýsovat. No a kdo se tam chtěl dodat ten základ, kde se tam musí přijít? Já studuji ještě scenografii, co tam mám. Aha. A tady máš co za ateliér? Suchárval. Aha, no super. A tam pracuješ s nějakým konkrétním materiálem? Tam pracuji. Moc tam nepracuješ? Vy vlastně moc nepracujete přímo v ateliéru, ne? No. Chodíte ven. A ještě bych vám teda nadiktovala tady vzorečky pro tu pánskou vestu, protože můžete napsat tady kousek pod to, to budeme potřebovat taky při tom rýsování. Tak si napište ZHP, to je zadní hloubka pod paží. A ta se počítá 0,1 výšky postavy, 0,1 VP, plus 0,15 od vodohrudníku, plus 0,15 od vodohrudníku. Aha, plus 1. Rovná se, a to si vypočítáme. Potom máme šířka krku zadního. No, vzadu a vpředu máš většinou jiný výkroj krku. Tak šířka krku zadního 0,33 obvodu krku, takže 0,33 OK plus 2. Co bylo to? No, ptej se. Co bylo to? Délka vesty, kterou si ještě teďka naměříte, nebo si řeknete, jak chce to dlouho. Nejsem krátký. Sama budu dlouho. A budu šatý. Tak Bez to šaty. máš teda kolik na výšku? Kolik máš? Za HB? 25, jo, 21. Co mám to v pohodě? 1,55. To mě ještě nejmálo, ne? Jo, no. Aha. Já chci mít kousek pod pásek. To znamená sám. Takže to změříme jak? Tak to změříš takhle, nebo Robička ti to změří? No. Tak. Měřila bych to odsaď, teď po ten pásek. Pod pásek. Tak to je 61? Fajn.
Tak budeme mít smlouvu, tak budeme také jako to je. Jak ty si chceš, můžeš si to zatím vyzkoušet. Ale zkusila by som si aj to vrecko. Nevím, já taky někdy nějaký vrecko. Tak si tam můžeš zakreslit, kde bys to vrecko chcela, kolik to má mít, třeba knoflíků, to se dá taky modelovat. Víš, a tady tenhle ten tvarek z toho základního střihu. Či kolik budeme ta vesta knoflíkov? No, prostě ty potřebuješ vědět, jak má ta vesta vypadat, jo. A to je úplně takový ten škaredý základní střih. Já nevím, jestli ty chceš, aby to mělo úplně stejný tvar. Já právě na tím uvažujem. Ta vesta může být i členěná, jo, jako, teda to je jako složitý, ale prostě... A ještě by som chcela, že taky ten voliér. No, to si právě tam taky, to máš tam jakože voliér k tomu přidat. No, tak to si do toho taky můžeš právě nakreslit a bude se to zvlášť stříhat. Jo, úplně celý, to tady můžeš asi stříhat. A ještě to tři krstí. To by byla taková nějaká jako No, diskuze. Vzadu taková nějaká. já nevím, jak to máš vnímat. To by mohlo být dobrý vlastně. No, jakože... Aha, já to tak uvažujem. Aby jsme neostali pri tom, akože... Aby to nebylo tak snadný prostě. Aby jsme si něco vyskúšali. Jo? Já to neviděla, ale tak to nevím, že stojí to za ten pokus. To rozhodně. Já jsem jenom přemýšlel, že bychom tam chtěli udělat takový jako něco falešný výjimec, nebo jak že by si to prostě jenom takhle tam ještě nastavila látka nějak takhle třeba. No, určitě. To by šlo, ne? Takhle, stačilo by. Ale... By to pak zažehne třeba. No, právě, že si myslím, že by to tady tahalo, že si to bude muset jako... možná nastřihnout a dělat to širší, no, to právě se budeme muset asi vyzkoušet z papíru. Jakože když, no. Když si ten dílek jako vystřihneš a přiložíš, Že vím, že by bylo si neoblačím, to by som si možná aj oblíkla. a ještě než to bude stříhat, tak si do toho střih můžete nakreslit i všechny ty podsádky a tak, už si tam kreslit ty dva. Takhle velký. Toto je... Ja si hovorila, že bol super, keby akože toto išlo akože bežek šatka vyzerá. Že akože keby som si to zozadu dala na hlavu, vieš, keby som potrebovala, ale čo by to išlo. By to bolo také akože... Ještě víc? Jakože ti prostě chceš mít tuhle, tak fakt jenom zamázne. Já si vzala, že já jsem neviděla, jakoby, jak to, že ho může udělat po boje. to konkrétně začít a určitě, že má ještě budeš to násadat. tak jako dal by si tohle docela, než můžeme zaplacit. Jo, ty se pokud ti nebude vadit, že trochu zamažeme ty jako korecké věci, o tom jde. Tam, jestli ty chceš dělat ten ústupek nebo nevíš, jakoby o tom to je. Mě vůbec nevadí. Že udělat obě hlavy. Tak to bylo fajn. No, ale jenom tě vysvětlu vlastně tu technologii, že do toho porcelánu musíš dělat kompromisy, anebo 5 klínů, s kterým se hlásíš prostě. Není fér toto. A chtěla bys teda tu lukoprenovou formu. Tak to si myslím. Co myslíš, Rom, že to by se mohlo dát udělat i z jednoho dílu, ne? Celkem pěkně, normálně to za tím lukoprenem. To je kludně, ale A to máš no, že to bude moc hezký, akorát teda vlastně přemýšlím, jak si to uděláme. Bych to udělala možná tak, že si uděláš mám tady plastelínovou placičku a do ní si to postavíš, aby jsme tam mohli udělat vlastně možná i tam potřebovat zámeček. Chceš to mít vlastně rovný, to může zůstat i na tom skle. Tak já ti zadám zatím, Míšo, za tím práci. Hle, to je plastelínou. A můžeš to dát zamazat ty protikonické věci. Jo. Pochopila vlastně asi, jak to myslím, že ona teda asi tvrdá. Aby tam prostě nebylo nic se protikonický, že když ti tam zateče to sádra, ty to jakoby potřebuješ takhle oddělat, odsunout tu formu. Takže prostě... Prostě tam nesmí být nic jako by takovýho, co ti zaleze pod to. Jo, třeba tohle tam už pejtne. Ta dírka by tam se taky nemusela být, to by se ti odštípla, jo, to by ti nezničilo celou škodu. Jo, tak já to udělám, já s toho vymůžu, že takový afro, který budu že se obus, ale když to vlastně tady ještě mám tady tu šedou, nějaký tady tím má taky asi dost cílů, tak jsem jí teda. Jo, mám modelovací, nějaká nespomínám.
tak na ty zaplácávací věci se používá jenom tak obyčejná ty keramické škoda, že? Protože se dá vypálit. Fakt? Odhadneme to množství, který nám asi budeme dělat určitě 2 vrstvy, aby nám ta formička něco vydržela, tak se můžeme dělat 2 i 3 vrstvy. Tohle by se ti ani nemělo moc dostat na kůži, lepší, když máš rukavice. Ale dá se to zvládnout. No a furt to bereš ze dna a promícháváš, jakože. A po dobu třeba takových 20 vteřin, minuty to hrozně intenzivně rychle mícháš, aby se to všude dostalo. No a když tam dáš právě moc tvrdidla, tak ty to začne tvrdnout tak rychle, že už to nestihneš jako nanést. Tak já doufám, že jsem to tam dala správně, protože nemám tu váhu a dlouho jsem to nedělala. Takže své intuici smrdí to tak, jak má. Tak a když to máš takhle promíchaný, tak to vemeš a nějak rovnoměrně teda liješ na ty věci. Lej pomalu. Jo, tobě to tvrdne. Já právě nevím, jak rychle to tvrdne, to zjistíme za chvíli, možná, že to tvrdne pomalu, protože to je zítra. Tak a my to teďka potřebujeme všude. Klidně si dám špil, jestli chceš, a potřebujeme to vlastně, aby to bylo celý pokrytý nějakou rovnoměrnou vrstvou toho kopra. To bude elastický? Jo. Můžeš odlejvat po celého kopra, ti nevyschne. To nejde. Nebudete teďka dělat sám. Já bych teďka na něj fále. To mídla nebo potřeba? To teď bude na mě nevěc, já to dělám, co tam fále. Tak, máš to prostě na těch si to tím celý namytl pořádně. A pak to vybírám tak, jak jsme tady vybírali ten separátor, že si to vysušuju a vybírám to jako do suchá, ona tam ten film zůstane. Takže to tam můžeš teďka nanést a já ti skončím pro... A jo, a ještě když už mídlo vezmeš, nikdy ho nevracíš zpátky, vždycky si ho otřeš do prstů, než to dá, že tam prostě namatláš. Když ho nechceš, tak prostě ho otřeš do prstů, až ho nevracíš a vezmeš si další a dál další, že vlastně tady ho udržuješ čistý. Akorát vyjde na počet 23 krátů na plný, takže si dáme vody asi sem. Okay. Tak, tady máme sádru. A už nechat sádru? No, když už jo. Děláme to spolu, no ten porcán je to taky takový specifický. Ty drž, a já ti budu nasyplat. Právě, že ne, to se musí mít, a to je hodně si to možná počít, protože si to nejde. Jako tady na tak teď to můžeš vzít a minutu rychle šlehat. Šlehat jako takhle, jak jsem ukazovala. Jakkoliv, prostě klidně do kolečka jedním směrem, jenom prostě šlehej. Já jdu hned za tebou, protože tady mám natření. Nechci to tady pošpíchat. Nebo to může. To nejde, to běží, ne? Já vystačí, jako šlehat hodně. Říkala jsi intenzivně šlehat. Jo, to je ono. Koukaj. No a teď se tam budeme dostávat ty bublinky. Že už je to rovnou rozličí. Pak jde dolů z toho. Tak. Teď tam stoupají ty bublinky. A dobrý je to ještě tou hýčkou takhle podmíchávat. Když je klíze. A nebo ještě co? Můžu dát já pak, jestli se dám dát. Vyháníme bublinky. Ale to fakt má to ten svět. Ty tam rovnoměrně jako rijeme, ideálně, aby to nešpůlkalo, ale takhle tak, když se zbouchá, tak se zvěrání bublinky. No jak to začne trochu tuhnout, tak to ještě malinko nahrneme, aby jsme tady měli malinko přívrstvu. Nevasu. A navíc třeba ještě tím malinko.
kámo. No, tady se dělá lukoprenka. A tady se dělá mocná. Dobrý, jo, dobrý. No, máš v pohodě. No. To nevypadá jak do roka. Já jsem se neurazila. Sakra. Dáme se to třeba půjdem. A tak mi to sundá. Dobrý, to je málo sadry v místě, kde se nepotřebuje. Okej, takže co teď? No, tačka. Udělá to? Dokud je to ještě mokrý, ještě to můžeme... Tak dej ruce nahoru. Nebo já Tak, nevím, jak jak je mám to dělat. hrát, to špendíky. No právě. A můžeme si tady vzít nějaký dělátka, třeba i... Už se podají. Jo, už se podají. Už se podají A všude. budeme to ještě pak pojít, ale můžeme už trošku vyhrát. Tak jako vždycky dělá. Tak jak chci si to už rozmíchat sama? No jo. Jo, tady bylo někde bokem. Máte tady ty šerbeky, no tak to dělá jako. Tak. Vždycky najdu. Co to je, to vždycky jenom tak decentně. A najdu si kolik myslíš, že bude potřebovat. Jo, dobré, tak si teďka uděláme ohrádku. Já jsem tady přinesla nějaký dřívka, takže to tam bude muset možná ještě trochu vycpat a zarovnat. Válíme si prostě takhle váleček. Tak si tam postavíme za chvíli. A tak u takovýhle malý věci ten tlak není tak velký, ale když potom jsou celý veliký vázy, vysoký věci, tak je velký tlak té sádry a musí se to fakt pořádně precizně oblepit, protože pak když to vyteče, tak to máš všude. Já si radši udělám tu lističku. Tak jo, tak dej lističku. No a pak vás naučím míchat sádru na porcelán. Ideálně, když má správnou konzistenci, aby rychle tvrdla, ale zase ne moc rychle a zase ne moc pomalu. A ty si, Zuzi, tak ne, ty si neděláš taky dělat nějaký šperk vlastně z těch válečků. Co to dám svíčku? Nějakou, no, nebo nějakou brož třeba jenom z nějakých plátů. Můžeme vyzkoušet. Pěkný. Dám si nejdřív tohle. Aha, jo. A já Jo, si tam tady ještě trošku ten- to. Tak. Tady trošku. Takhle si to narovnáme. To tady zkusím trošku ještě zklasifikovat. A ještě jsme nezalepili ty střídílka, když to zapomněla. Já jsem zvědavá. To je moje oblíbené udělátko. Tady by mám hrozně ráda Belgii, protože, a hlavně Belgický moře, to úplně miluju. To mi přijde jako to Severní moře hrozně krásný. V Belgii byl Honzík. Chudák. Tak to není jenom asi tebou, že se třepe celý stůl. Takže si tady to trošku dolepíme, se to odchlípuje a už budeme moct dělat sádru. No, ale taky ona s tím Ne, to bude není kvůli tomu, mít, že... jo, ale ona s tím bude mít víš ještě i práci, jo? Jakou? No, víš co, že to bude vypalovat, že to nebude ještě lepší, když tady hele, nakreslíš třeba dovnitř ještě nějakou pěknou květinu. Já jsem koukala, Eliško, viděla jsi tady tu krásnou místičku. Dívej.
No, ta se bude taky odbývat. Vidíš, podívej, jak je nádherná. Je. Jo, No, tak tam můžeš něco obtisknout, No, to můžeš třeba, co najdeš, obtisknout, hele, nějakou nebo strukturu. něco hezkého nakreslit ještě do toho, jo? To taky jsem vůbec, já jsem neměla vůbec představu. Tak ještě to jako necháme trochu tvrdnout. A tak to zkus tady takhle z boku. Jenom Jo, tak jednou si to... jemně. Ty boky jenom tak jemně, ale netlač na to, ať si to nestrhne víc. No a můžeš zkusit i tady. Právě když to takhle tuhne, ale už je to jako trochu tuhý, tak se to dá příjemně opracovat. Ale bacha, ať to nezdeformuješ. A ještě můžeš klidně tady. Všechny ty strany můžeš takhle zkusit. Ale je to důležité, aby tady ty strany byly, aby to šlo na sebe, co? Spíš jako... To bude z druhé strany, to musí jít na sebe hlavně. Jo, no. Tady to bude jako Spíš jako strana, bude, na který aby to to bude bylo- třeba stát. Jo. A to jenom potom ještě trošku obrousíme a srazíme hrany, aby se to neoštípovalo nikde, až s tím budeme manipulovat, až to budeme nalívat. Jo, a to stačí. To přijde fajn. No, protože to by mě vzalo koupit, protože normálně člověk nenabíjel taky, když neví, jaký je. To máš Tak jo, já jsem si totiž představila hnědý, jako zóna Ne? těch koupů je hnědých, ale jsou tam hnědý, jako dají se najít. My jsme totiž to... Já jsem si divý představila. Já těž? Aha, já... Tak to bylo asi ten rozdíl. Ne, protože my jsme s tím teďka dělali celý ten týden sportově, jsme s tím pracovali a já jsem si představila, jak to tam bylo všechno hnědý, takový, jakože to tam převládalo. Ale taky se to líbí, jako na to strašně pelichá, jako to furt z toho padají chlupy, když to nastříhneš, tak prostě to furt jako Super. spadá. No. Karta by byla lepší. Hej, já jsem měla nějakou kartu. Ono se tady tahle z toho hrozně prohýbá, ne? Nevadí Toto ti je to? spíš takové na porcelán, no mně to nevadí, že se prohýbá, spíš to Při té ale práci, tam jsou i při tvrdý té práci. cedliny, kdybys chtěla, Johanko. Jo. Tak bychom to Tady mohli je dát. spousta jako dalších, tady ty jsou spíš na retušování porcelánu. Mám dál správně. Dobrý. Ne? Už mám? Myslím, že jenom takhle, no. Jo. Já si to chci trošku bohší. A tady si ten zastrčím. Počkej, jdem si ještě jsme něco přeskočili. Zase nějaký mobil, co? Mhm. Ty styky, super. Počkej, to je nějaký divný. Někdo to dělá tak, že tam dá větší vrstvu a pak to stírá. A někdo to dělá zase tak, že vezme si menší jako vrstvu na ten štětec a vtlačuje to do toho, tak jako by, že na to víc tlačí. Myslíš si, že to je potřeba? Já jsem klidně pro, že si to na to jako Vtlačovat? ne, mně se to nelíbí ten způsob, já si tam vždycky jako dám radši trošku více, pak to jemně nějak setřu, abych tam neměla tu strukturu. Jo, já jsem to nejdřív dělala tím hrubým a teďka jako právě se mně nelíbilo, že vevnitř byly vidět ty stopy, právě. tak jsem prostě si vzala ten jemnej a ono to je jako docela Jo. rychlý, takže jako si myslím, že to je dostačující. Určitě. Ale kdybys viděla nějaké nedokonalosti, tak mě to prosím tě řekni. Ne, jenom to musí být prostě namydlený všude, tak to jsi asi hlídala. Jo, tak to jsem se snažila. Aby se nám to někde potom nezaseklo. Jasný. A ještě bych tě poprosila, abys pak zkontrolovala, jestli to teda jako všechno tak přímočarý, jak je potřeba. To už teď nevidím, že jo? Už to není patrný, myslíš? Myslím, že jako přemýšlím, jestli tady se to už trochu není pod tím bodem. To je tím, jak jsem tam vtlačila ten štětec a to právě nevím, no. Že mám pocit, že nám to tam trochu slezlo. Aha, pozor. Tak mám teda přidat? To možná úplně, ale trochu, no, ale přijde mi to tam trošku, už je to pod bodem, široký. Aha, že už by to rvalo. Dobře, anebo já to můžu zkusit jenom takhle natlačit, že? A nebo? Yes. Chceš párat ten průramek? No ani ne, no. Tě si zvíjem za chvíli. Jak to udělat, když jsi zašel do Zajci to vyřešeno. protože si k tomu bude blbě dostávat. Ale boky máš vypáraný, no? Takže normálně si... Už jsem si zvykla. Na tomto ateliéru se robí taky divné věci. Vlastně To nevím, či úplně, no.
Můžem to zkusit. Že to budeš muset napát. Když tak si taky jako to už je uskladí. Když to tady muset napádnout. No jasně. Vlastně nejdřív jsem měla fakt dělat ten přední kraj, délka, jedny záda, druhý záda. Takže si to tady malinko napárni a tady si to už můžeš sešpendlit po celé té noci. Co znamená sežehlit? Sežehlit znamená, že dáváš na obě dvě strany? Na jednu. A když je rozložíš, tak to znamená, že rozžehlíš. No. Tohle rozžehli, tohle sežehli. To je úžasný. Tak si to můžeš sežehlit do té strany, do které chceš. A můžeme to i proštepovat, aby se ti to tam neotáčelo, ono se to bude hýbat, to je hrozně volný, jo? Tady se to nemá čeho chytit, takže jak si to sežehlíš, tak to tady ještě můžeme takhle proštepovat v jednom. Nevím, proč Nebo jsme nepočítali s tím, že budeme potřebovat tankovat. A máš ty kulatiny nastříhané i v těch průramkách, tak to uděláme taky, jo? To se musí. V těch průramkách se to musí. By nefungovalo, to by ti tahalo. A potom se tam vezme. To jsem si všiml, že to je blbý. Ale no, ale my to stejně budeme párat, že jo? Ne, nebudeme. Tak. Jo. No, to je dobrý. A teď jako tady zase. Jasně. Tady je kulatinka, tak tam můžeš třeba ve větších nějakých intervalech. Klidně si s tu záložkou moc se stříhnout i na půl centimetru. A ještě tady je cosi. Tady se to musí vyžehlit. Promiň, já teď s tím žehlením si tady připadám jak blázen. Ale asi vám to nevím, co říct. A tady jak můžeme trošku. Ať se nám to potom vytočí, vyvrátí. Jo, takže ještě si udělej ten zbytek, můžeš tady ten rože. A ten pak jenom vypíchnem. Měla jsem tady na to takový dobrý udělátko. To je teda nástroj. Tak a my už můžeme stírat mídlo. Tak já jsem dala poslední to, Mátě. A vezmu si tady skvělou mořskou houbičku. Jo. Takže na tú spodnú dosku potrebujeme nejaký rozmer. 250 na 164. Tak? Takže toto máme 250, tak to necháme. Tak to budeme teraz 164. Spravíme risku. Takýto nástroj uvoľník. Snažím sa ako v podstate toto jednoduchšie robiť, že pokiaľ máš toto v pravom uhle, tú ránu, tak nemusíš si to rozmeriavať a robiť to, každý to jeden rozmer, vyložíš to a načávaš to. Tým pádom to pre nás znamená to, že my si teraz 172 máme, ne? Ne, 140. 18. Čo? Teoreticky 18 stupňov. Akože 90 je toto, a keď 18 brežeme, tak by to malo byť ono, ne? Uvažujem správne. Uhlí, ne? Ty uhly jsou, ale Váda, to mi nejvíc hlava. Aha.
173. To už jsi jak já. Tak, že toto vyplujeme to do kopy. To schopíme do kopy. No. Já myslím, že to bude jednodušší uříznout novou destičku, než to celý překopávat, ne? Že to zlepíme to dokopy. No. Nebo jako, že to strašná tam dá. To bude takový domeček pro barbínky. Jo. A ta keramika se bude ještě něčím pokládat? No, bude lepší, když ho bude více. Dáme na grill. Třeba spíš větší kusy, aby to nehořelo tak rychle, aspoň ze začátku. Ty jo, to bude dobrodružství, jestli bude hodně. Co? A to nám bude ještě přikládat potom? Něco navrch si hodíme, no. No tak jo, tak můžeme to tam asi naložit. Zdeněk s Ivou o to přijdou, neuvidí, jak se to dělá. Prostě mě dochové. Ne, ještě to přikládat. To je krásný, jak se to dává do té jámy. Že? Jo. To je úplně takový rituál. A má to nějaký systém, jak se to tam pokládá? No, tak aby ty věci se neobouchaly navzájem moc. Mhm. To budeme snažit. A
A to se prostě tím dřevem nezdeformuje, jak to bude hořet? Čím ne? Jestli dojde k deformacím, tak deformacím trvalým. A máte taky ty věci, co si chcete pálit? Už jsou tam. Aha. Ty dvě světlý. Já ani nevidím. Jo, ty taky točené. Jasně, tady ty točené. Každopádně to není tak náročné jako nakládat klasickou pec. Jo to. To je fakt docela rozdíl. Kolik jsme minule nakládali hodinky? Tak 6, to děláme většinou. V podstatě všechny organické látky se rozkládají do teploty maximálně 600 stupňů většinou. Kevlarový vlákna jsou teda extrémně odolný teplotně, ale jinak přesto se jen tak něco nedostane. Je pravda, že tohle je fakt zase strašná pohoda oproti nakládání klasický pece, kde mám růzu, kam do jakého talíře spadne podložka. Že bychom to chtěli vůbec vyzkoušet a příště už to zvládneme sami. Vlastně to se pálí jak dlouho? 7 hodin? No, zhruba těch 7 hodin to vyjde, no. Počkej, a proč to se teďka? To vydává, takhle to zreaguje taky. Spíš mi teďka doneste i ty velký mrchy, tomu udělám vrstvu. Jsem nevěděl, že je tady takový výběh. Většina lidí si nemyslela, že to je pozemok školy. A fakultuje z nějakého účelu? Pokud to dobře půjde, tak že se to rozloží zhruba na nějakých 700 stupních, se ta sůl rozkládá chemicky, přirozeně on ten proces trvá díl. A pokud tam budou ideální podmínky, tak vlastně zreaguje ta soda s křemíkem ve střepu, vytvoří vlastně křemičí sodný. Pokud by se to dělalo technologicky správně, tak je to solná glazura, tady nám to udělá nějaký barevný šlehy a takhle, to je jako efekt. Jinak správně se to dělá tak, pokud se to dělá jako solná glazura, tak se ta pec rozpálí na 1200 krajivé. a pak se to tam nasype ve velkém. Při té nízké teplotě, prostě to tam. No. Jo, jako efekty to udělají takhle. A jaká maximální teplota se tam dá udělat? Lehce přes 1000, když jsme se hodně snažili. To je fakt hodně jak kdy. Takže tady to je hodně stupňů, to jsem ani nečekala, že to bude 40. Já vám tyhle ty údaje nejpřesnější mám od Petra Tomce, který se tím zabývá, který si tam ty pyrometry dává, třeba i 2. A vidím, že se přes těch 1000 dostává jako standardně, někdy dokonce přes 11. Což tady asi ne, nebo nemáme ani tak dobrý dřevo. Ale myslím si, že na 1000 se budeme schopni vytáhnout. Vidíme. Možná ne. A jak je ještě hluboká ta díra, to mi ještě uniklo asi. Tak 60, to 70, no spíš 60 tady. To je fascistní dřevo. Wow. No tak jestli tě ohromí tohle. Že už to hoří. Už ani nepotřebuji vidět výsledek. Možná taky dobře. Jo. Jo, tam může ten chodník. To je těžké kráva. Já si tiež hovorím, že to je strašně veliký kus. Ne, počkáme se ještě pak trošku odhoří. No. Možno, že tam se spraví potom místo, ne? Jak dlouho se takhle přikládat, tak je zase vrch. No, počkej to trošku budeme držet nahoře. Chvíli. Pak si to začne prohlívat, no a průběžně tam budeme něco sypat, ale málo. Průběžně. A já bych se jako stejně radši přikládal ještě. Už protože mě to baví. Jo,
Tak měli bychom si něco zaspívat, ne? Nebo to šampaňský. Jo, tak ho buchnem. Tak buchnem šampaňský na zapálení naší koce. Jako na 4, jednou se ta maličká zlomila nohu. Jo. Možná i stačilo, kdybychom dali jenom ten první základ. A vy jste si podávali nějaký sklepy? Já vůbec nevím, právě jsem došla, to bylo tak jako na půl hotový. Sakra, My taky, no. ty jsem chtěla název, nějaký sklep. Mě fascinují ty kozy. To je super. Ne, Mě baví, jak vždycky jsou tam u vás jako na té střížce, jak tam jako se velebí. Nejvíc bylo, když jsme grilovali, tak oni nové úplně tak jako tu hlavu dávali dolů. To bylo super. Já to chápu. Kdo má kelímek? Tak ještě Romanka. Ne, to bude. Hej, hej. Máme, ještě máme. A zbyde na každého, máme dost. Já si taky trošku dám. Tak jo, a vám jasně, jsem se, že máte kelímek. Tak někomu jsem to vylil. Jsem úplně vyprávět tím jsem. No. Končilo skutečně tím zazděním a pak tam už fyzicky relíkoval. My jsme tak jako zajímali se o to, jestli by Michal Plíhal to zkusili, jsme to domluvit na náměstí Svobody, ale já si myslím, že by to nešlo. Mě tak jenom napadlo, jestli ta papírovka by to jako efektní. Efektní to věc je velmi, no. Tak tam by stačilo prostě buchnout nějakou betonovou tvárnici, aby to nezničilo dlažbu a dá se to. Myslím, že stejně to nedovolí. To je jenom takový jako dotaz. Viděla jsem to jednou, ale to už se nepamatuju, to bylo tak dávno. Tak to jsou potom různý ty Nina Hol, myslím, že se jmenuje zdánská keramička, která sestavuje právě obrovské plastiky, třeba 5-6 metrový. No, a pak to pálí v podstatě přímo na tom místě, často právě třeba na nějaké takového veřejný prostranství, tak, že to vyplní celý nějaký hřavý materiál, obalí to normálně skelnou vatou a v průběhu toho výpalu to strhává dolů, ono to tak jako oxiduje, se to zase dá tam efekty. To jsou pěkný věci. No, to je takový divácky hodně vděčný, jo. Pro ty lidi z čarovny je to třeba moc. Jak natočí misky, jo, oni si přijdou koupit si misku a vlastně celkem slušnou misku si odnesou potom vypalu jakoby domů. Takže to je věc. Musíme udělat ten grill, nebo se nevím, jak to. A nemůžeme to opět Prostějáka. Mohli bychom, já bych vůbec jako nebyl od věci. To už jsem nedělala asi od svých 10. Proto jsem si koupil 2 bušty a klobásy. Zase se neboj, že by to nebylo různě. To zvědavá. Tam spadněm a zhorím. To ti nedělej. Měla bys z toho pěkný vzpomínky. Jo. A vy to budete vytáhovat těma rukavicemi? No. Tak jdem na to? Já Matěj chytím za vlasy. To bych chtěla. Hele, to nechceš motičku? Motičku si pak vezmu, ale tady ten vršek vyhrábnu tak, jak to je. Ty Matěj, ty jsi úplně. To je tohle. To tam Peťulka hodil. Tak to je Peťův výrobek. To je červená. Je, teď dívej, jak jsi ti krásně propalila na bílo ta červená. No tak to ještě to je od popoludne. Ta bílá, to ne. Já nevím. No zvenku jo, ale Já to nevidím zblízka. Jako prohořela. Ale zevnitř zbělala. Jo, tak uvidíme. To zvnějšku vypadá dobře. Pomalu. Hej, ten popelník je stylově popelový. To je pravda. Ale je to ještě hodně horký. No, je to praska, to se už úplně hodně horký. Ten čok je kráva. Zasypat ještě barva. No tak to můžeme vytáhnout až zítra. Ne? Jo. Jako jestli si myslíš, že to popraská. No, chci vidět, ono to za stolik nepopraská. Jo. Jo. Nějak je tady zatím spousta dřevěného uhlí, takže... Wow. Takže pěkný další kusy, mimochodem.
Ušípaný. To praská, že to nebylo vyschlý, jo? To vidíš tady na tom třeba jednom velkém, to je odsekaný ty kraje. Co dalo všechno? A tak proč to nenecháme teda vychladnout? Ne, to není vlastně tím, že to je tím, že to nebylo dost schlý. Ne, to neřeš, to akorát to tomu pomůže držet teplotu. Ještě chvíli. Jako on ten ohnivec, on zvládne i poměrně jako šoky. Takže. To chytlo to, víš to? To bude krásné, to má úplně žlutou hnědou farbu. To má také krásné farby, to je asi Magdalena. To myslím, že to jsou pána, ta vyšší. Ale nie, to já to myslím. Ta miska je možná Magdy, no? No, právě, že to vyzerá strašně pěkně, ale to má takovou žlutou, to má už hnědou. No jo. To nepálí to. Mi to podávají normálně, ne?